Čau šulení, vítejte u novýho videa s Miggy a Vizirkou a prdíkovým světě. Jsme dobrý. Dobrý. Už. Jo, minule se nám to teda sekalo, teda mě se sekalo zvuk. Hajde. Asi 5 minut to tam blblo, ale nevadí, teď už je to v pohodě, prostě. Soused. Teďka teda nastává ten okamžik, kdy se jdeme podívat tamhle nahoru. Že? Hej, vole. Jo, já tady jenom dám vypálit a vezmu si ještě jeden meč nahoře. To se bude hodit. Sakra. Tady. Tak. Hej, někdo mi píše na Skypeíčku. Ach jo. Vememe sebou i psi. Ježiši ne, Maggie, ten kokot! Počkej. No, ono moc čekat nejde. Vždy. A on to nerozbil, lidi, nemáme hardcore. Vidíš? A jo, hej, to je ten? S NPCčka. No. Co se ti povedlo teda? Čekaj, že se mi to neto nevrací tam. Tak. Hele, máme nějaký torčky? Já mám u sebe 58. Torček? Aha. Já si beru nějaký jídla. Tak, já myslím, že můžeme jít. OK, jdeme na to. Počkej, ještě naše psy webu. Pojďte. Mám ty psy. Ty už jsi nahoře někde? Jo, skoro. Teď budu potřebovat pomoc, víš? No, teď už jdu. Ajaj, skeleton. Je, yeah, sorry, já do tebe asi... Sorry. No. Tá, oni jdou po mě tvý psi. Ty vole, zabije. Taky nezabije, Ježíši, nezabije je. Musí, protože oni mě koušou, debile. Ty vole, ona mi zabije psi! Ty seš vocas. Počkej, já se potřebuji rehealnout. No, to je skvělý. Vůbec nebrání, ty vole, nějaký píčoviny. Ty jsi totiž do mě rejpla, víš? Jo, já vím, ale tak no. Bez toho nemůžu, víš? Nemusíš, to je úplně v pohodě bez toho. No, spadím. Dobrá, zberím. Hele, checkpoint. Tady ale úplný hovno. To má je rozkutej, ne? No, ale tak než to rozkutáš, tak... Jsme v pohodě, ale to má materiál. Tady je co? Pojď to osvítit, protože tam to bude teda pěkné sranice. Ježiši, už jde. Chojil s obecní Megí! Už jdu, tady je díra. Mělo by to tam osvětlit teda, no. Sviť. Ať mě šije niť. Au. Pojď mě pomoct, prosím. Já jsem mrtvá. No, to seš teda. Už je tu H? Jo, já mám 3 srdíčka, vole. Chraň mě. No. Se naje, smakej. No já mám jídlo, ale mám málo srdíček. Tak se rehýlni. Aaaa! Píči, vole. Ona tam spadne. Kurva. Ježiši, ty si chuj. Protože ona ještě spadne díry. Do dalšího. Ty vole, to je moc hál. No, ne, to se není pravda. Ale můžeš mě helpnout, že? Protože já jsem tady... Vždyť já to tady zabijím furt. Sama. Jsem si v oblíze. Prej sama to dělá. Sama tady jsem, chudělko, jsem. Ztratila jsem nějaký meč asi. Tady zabijím, klátím to tady, jak Petr kláda. Ale on je tady spawner totiž. Jsi nevím, že skoro? Hele, ten debil se portnul do paučiny. Zombik. Kde je? Jo, ty jsi už nahoře. A kde jsi ty? Ježiš, on je tam nahoře. Ty vole, on je tady. Ty vole, on má meč, ten debil a běhá rychle jako chuj. Hele, mám meč novej. Kde jsi? Kde jsi? Na druhé straně. Oh shit. Já jdu za tebou a osvítím tě to tam. Pojď, tady je nová místnost, pojď. Jdem se tam podívat. Čekaj, já musím dát bacha na ty díry. No, to bys dělal, ale jsi díry totiž expert. Pojď sem. Aha. Come on, baby. Ne. Jdeme to tady proskoumat. Běž tam, já jdu sám.
Oh my god. Wow, tady jsou nějaký pavučiny. Jo, tady toho je docela vrtě. Wow, tady nic není, tady jsou na pavučiny. Já tady mám chodby. Ježíši Maria, tady jich je. Oh my god. Pavučiny. Tady je co? Slyším pavouky. Wow, tady hustý. Je truhla. V ní já jsem prostě... v nějaký věži. Tady mám nějaký věci. Tady jsou dosrtý prášky, nějaký požny. Ty vole, já jsem retard. Tady nic není. A tady... tam je někdo. Hlavně opatrně. To bych chtěl. Ježiši, truhla, co v ní? Už nic ne, tam jsem byla, ne? Nebyla. Tady je úplně něco. Ty vole, lektvary. Oh. A tady je další truhla. Ale to nejde otevřít z nějakého důvodu. A co se bojím, bych to mě rozbila a... Ježiši. Jo, dobře, mám obsidian, mám jako... i melon nějaký. A už se dál nedostanu. Hlavně tě nezabijou. Tady už nic není, já to mám asi ceny. OK. Já jdu dolů. Já jsem to vybral už asi taky všechno. Teda, ne, asi ne. Jo, počkej, ty jsi tady byla, ne? Ne, nebyla. Já jsem byla tam, jak jsi mě poslala, tady je knížka. Tady už asi nic není. Jo, dobrý. Počkej, nemám něco. Pacha, tady je kniha. Jo, tak jdeme na tady tu stranu, pojď. Marty, nech to. Světlo boží. No, tak tady nic. Tak když tak vylez nahoru. Já půjdu dolů. Počkej, já chci. Samnej blok třeba. Počkej, ale já chci tam. Kam? Tady. Tak. Jako dovnitř. Ježiš. Jo, tak běž. Ty se mi totiž pleteš pod čumák, vole. Jo, jasně. Když tam jsi měla asi ten, tam jsi měla žebřík, že jo? Tak proto ti to nešlo vylíst. Já vím, ale... Teda jít tak... dovnitř. To bylo kvůli tomu. Není. Hele, truhla. Oh, Golden Sword, Looting Edda. Tady není nic. A další lektvary. Tady taky nic není. Je. Tady taky ne. Proč mě zazdíl? Ne, já jsem tam potřeboval vyskákat, sorry. A jo. Ježiši Marias. Pavouci, spavn. Spavna. Vždycky jdeš do nějakého místa, kde to je fakt nebezpečné. Já tady hlavně to. Já nemám. Co nemáš? Do prdele, kurva! Chceš pomoct? Do prdele, jo! Ale já nevím jak. Do pí... Schov se. Do prdele. Já tam nemůžu položit blok. Nejde se na mě portnout třeba. Počkej, jde se to dala do mě, toho co jste. Jo. Já to neudělám. Smůla mi to nejde. Díky těm pavučinám ještě žiju. Tak? Já nemám žádný světlo, tak to je hodně na hovnu. Počkej, já nemám žebřík, tak já se tam nedostanu. Tak. Doufám, že tady na mě něco nevykoukne. Dobrý, truhla. Enderperla, knihy, nugetka, voda. Sakra, už nemám místo. Písek, zbytečnost. Voda, water bottle, to nepotřebuju. No, ty jsi tady, jo? Jo, já pišky, já se tady jenom vyházím ty věci do toho. A učiny, ty se budou hodit. Možná teda. Já jdu dolů, jo? Jo, tak počkej na mě dole, jo? Jo. Okay. Tady mám nějaký meče. Okay, tady mám nějaký jídlo. Dobré. Jdeš? Mhm. Tam nic nebylo? Mhm.
Jako tak bylo, ale něco málo, ale já už tu mám, musím. Splash point of healing. Já tady nemám žádný ty, aby je to zabilo. Ale tady nikdo není. Jdem nahoru. Hele, další místnost. Ubacha, slyším někoho. Nic tam není? Asi nic, mhm. Potká? Ježiš, tam je ta kráva. Vidíš ji tam. To bude hard tohle. No já si myslím, že to nedáme jako tady. To nedáme asi, no jen tak. Nějaký boss jako. Pojď tam. No. Jdu se podívat, co tu je. Já jdu sem, jo. Už tam toho vedle. Tyhle, tady to je hodně. Tady to je jak. Jo, tady nic není teda. Jsou bludiště tu. Ale docela detailně udělaný. Naš. A jo, tak to jsou tady tohle, procházíme ty malý ty, že? Creeper, ty vole. Vypadni! Od kdy leze Creeper pos. V žebříku. Všichni mobové. Taky nic. Ach jo. Mám tě, takže nahoře nic není, jo? No, myslím, že ne. Počkej, já jsem nahoře nebyl vlastně. Úplně. Sorry. Ježišmarja. Truhla! A málem bych ji neviděl. Je tam něco? Nevím. Ono to nejde otevřít totiž. Musím být to vykutat tam nad tím. Ty vole. Jo, tam něco bylo. Emerlandy? Něco zeleného tam je. No to proto skočí. A kaktusy. Binec. Ježiši, na co flašky? Kaktusy taky nepotřebuju. Jo, tady jsou ty ohnivý fire. Tak si to vem, no. Já mám docela plný invent, počkej. Já tady no, taky skoro. Můžu vyházet úplně. No, dík, vole, pod nohy. Tak. Tam nic nebylo nahoře. Byla tady, jo, určitě? Jo, byla, tam to nevedení. Určitě ve všech? Jo. Stopro. Protože tady je až moc jako těch. A podle mě si to neproběhla všechno. Tak jo. No, tady je třeba truhla, no jasně. Tak jsem to nebyla. Je veverka! Oho! Ježišmarja, dívej! Ahoj! A jí se vrtí mocář, oho, dívej. Počkej, no, kde? Tam. A jo, lol. To je dobrá. Kvej dildo. Tamhle ještě to, tam jsme ale byli, ne, už. Dobře. Spadla. Nebyly. Iron legíny. Legíny mám. Legíny, jak chci. Pojď sem pro ty. Pro. Ježiš, já tam nemůžu vyskočit, já jsem úplná limra. Pryč, já tady mám úplně zbytečné věci. Počkej. Já tam nemůžu vyskočit, je to možný? Jo. To je možný všechno. Pozor. Možná tam ještě něco zůstalo, nevím. Ale mám nějaký ty. Nějaký legíny. Protection pro. Projectile Protection 2, tak ty jsou lepší. Asi. To je velké dobro. Tak a myslím, že budeme moc asi jít. Já to nemůžu sníst. Ty, byli jsme tady? To je moc bludiště tohle. Že? Jo, ale průser je, že nás čeká ten boss. A co když jsme se šli udělat ty, Aeronový? Já jdu zkusit, vole, jak to tady bude lítat. Ježiši, vole, oni tam jsou nějaký dva kokosové. Ale kdybychom by to probourali, tak oni by spadli na zemi. Jo, to prdele. Já to zkusím, ne, neskusím. Já se bojím. Kriste, pane. Jdu za tebou? Ne, ale. Ježiši Maria, ty vole. Ty vole. Neubíraj moc, ale. Jak kdybych měl nějaký ty, tak to zkusím. Jo, seš tady buglej, co ty debile? Jo. Daj mu. Ježišmarja, vrobu, to nic nedělá. Jak to? Já nevím. Vidíš? Jo, fakt jo.
Jdeme pryč, jdeme se podívat na Vikidu. Já že ho zabijem. Jo. Ale ještě jako štěstí jsme to osvítili. Bacha, díra. Díra. Jej, zadělám rovnou. Ten jistě. Další bacha. A tady další. Co to bylo? Já tam do ní mám hupsnu. No, tady už toho moc není. Tak to máme osídlený i tohle. Teďka, tady je jenom nějaký chuj. Jau! Ty jsi tam stál, ju! Ne, já si jsem tam ležel. No, počkej, tak já jsem se najíst. Kurva, kde máme ty dveře? Ideální by bylo, kdybychom se šli vyspat. Tak jo, ale já jsem ještě nejdřív tady musel. Nebo není světlo? Ne, není. Není. Tady je jídlo. Já jdu nahoru. Ježiš, já mám takových věcí, omaga. Ale lehnu si a jdu. Nevíš, jak se jmenuje ten boss? Nevím, ale tak se tady podle obrázku, ne? Ano, to bylo napsané, když se podíváme nahoru. A jo. Twilight Lich. Nějakej. Twilight Lich. To je Lich. Twilight Lich, no. Hata. Li. Twilight. Jak se to píše? Twilight. Twilight. No, to další, ale. Licho. Twilight Lich. No, nic to nenašlo, šakla. Lich. To bude asi on. Lich Tower. Jo, to je on, mám ho. Mm. Takže damage, bírá 3 srdíčka, má, vydrží, počkej. To já nevím, je to napsaný, aby jsme ho zabili. Já si to přeložím, počkej. Já. Ježíši Maria, se to přeložilo. Jo, tady. Které má funkce všech tří želez, ale on je kapka jeden typ smrti. Tyjo. Jak ho zabít? Já to nemůžu najít, kde ho zabít. Jo, tady. Můžeš ho zabít, může být poškozený a zabít jeho vlastní ohním výbuchem. Zombie oblíbenci jako první zombie. Takže ho můžeme zabít tím, jakože ohněm. Nebo jeho těma. Jakože to odrazíme. Asi jo, a já tady mám 4 fire charge, ale nevím, jak se používají. To se dává do těch, ne? Hele, já ti tu stránku pošlu. Ježiš. Jdeš na face, jo? Mhm. A nemůžeš to poslat na Skypeu? Si to tam nemůžu, já se vlastně najdem Skypeu, to tichu. Na noťasu, to mám. Jo. Tam jdu. Ale ono to tady asi někde je napsaný, ale tady to je strašně moc. Ale tam dole je jakože napsaný, že... Ježiši. The Lich can be damaged and killed by his own fireball explosion. Takže asi, že prostě... Já nevím, ty umíš líp překládat. Počkej, čtu, vole. Já.
Ale tam úplně dole je to teda napsaný, že lič může být poškozen a zabitý vlastní ohnivým výbuchem. Takže asi když toto... Já nevím, jak funguje tohle, jako když to... Do prdele! Já jsem to vyplácal, jsem dement. Já jsem bůj. Už to máme docela dost, co? Jak zabít liče? To je, kdybychom potřebovali enderperly. To je něco píště o ní. Ty mám tři. U nich tam ale taky jsem něco čet, no. Enderperly máme fakt jenom tři. Takže prej jako, že bychom možná na něho to měli hodit. A tím ho zbavíme toho, co se to jmenuje. On potom začne spawnovat nějaký zombíky. Tady je nějaký boj na YouTube, tak já se na to podívám a tam uvidíme, jak tam s ním bojujou. Jo. Ale teda tady tomu borcovi se to neuvěřitelně mrtě seká. Ale okej. Tak jo, tady je teďka nahoře. Takže přátelé, co mi tu zase hrýzlo? Au. Hází na něj nějaký lektvary. Počkej. On hází jakýsi enderperly a normálně do něm jde železným tím mečem. Teda ne železným, diamantovým. Má diamantovým mečem a jestli víš, že máme nějaký ty lektvary, ty jedovatý. No. Tak oni se tam spavnou ty zombíci, že jo? No. A on je spavnuje tím, že hází ty enderperly. Aha. Takže myslím, že pro tady ten dnešní díl můžeme to ukončit a v dalším díle se uvidíme, jak budeme hledat asi diamanty nebo něco takového. Jo. Tak se mějte, čusky busky, autobusky, dejte odběr, like, mějte se fajn a čus. Čus. Kde jsi vůbec? Tady ve věži. Ježíš Maria, no tak to nazdar.